Takže čau lidi, vítejte u třetího dílu z naší série Portál 2. A v minulém díle jsme probudili tu svině, kterou jsme v jedničce takzvaně zabili. Jak ona říká. A jo, teď počkáme, než budu moc něco udělat. Čireko, co? Jo. O, tady je laser. Jo, jasný. Aha, I see. Jasné. OK, takže teď tady nemáme takový ty... Nezastrašit... Takový ty... Jak se tomu... Ty koule takový, nebo ne koule, asi víte, co myslím, ale teď tu prostě máme laser. Tak, nějak, budu rád, když dáte odběr. A budu taky rád, když dáte lajčík, třeba těch 7, 8 lajků. A jo, můžeme jít pořádně na to. OK, ty mi tady... Dík, to jsem taky zjistil, že můžu skočit. OK. Tady nevím, co po mně přesně chcete. Jo, vy chcete, abych to... Jo, vy chcete, abych... Oh. Ne. No. A, ah, kýbka facha. And what is this? Oh, I don't know. Yeah. Hop, jasný, rozumím a chápu. O, já chtěl zkusit jestli náhodou. Hop. To nestihnu, no nic. Dáme se. Novou koule. Teda koule. Kurva. Kostku. Můžeš, prosím. Dobře, takže... Novou kostku neuděláme. Já jsem jenom chtěl. A tady, a jo, sem dám portál. O, dobrý, a to dáme přes portál. Jdu na to. OK, UK. Mě by zajímalo, kolik je tu kapitol. Já si možná vygooglím, kolik je kapitol, abych věděl. Že to je věc, co já nevím. Takže... To bych mohl zjistit. Kolik je kapitol. OK, co tady máme, jasný. Vole. O, co to je? Rádio. Tak co? Tak. Jasný. Hele ho. Dobře, kdybychom měli toto. Au. Já to potřebuji dostat nahoru. Jasný. Takže.
Here toto. And here toto. Yes. Okay. Jdeme na další level. A dobře, naložím to prej. Možná se to tímhle s tím ukládá sama, co já vím. Mně přijde teda, že jo. Tak. Máme tady... What the fuck is this? Můžeš mi prosím tě udělat cestu? Děkuji, chába. Děkuju. To se o mě myslíš, jaká bych nikdy tu facility nedestroidnul. Co si myslíš? Já nejsem takovej. Co myslíš? Já teď potřebuji ale na tuhle stranu. To je ta bouračka. Teď co? Já. Jasný. Rozumím, to jsem pochopil. Naštěstí. Dobrý den, pan Vítach. Ten Vítach se mi strašně líbí. Já se musím podívat, z jakýho roku je ta dvojka. Já vůbec nevím tohle. Pak budu muset podívat. Bum. Tak, co pak budeme mít tady? Jasný, hodně kubek. Jasný, díky za cestu. What the fuck is this? Tak, podíváme se na hledovku. Oh! LOL! Počkej. Neříkej mi, že já to musím. Oh! What the fuck? Tak tohle se mi strašně líbilo. Oh, bože. To bude dobrý. Tak to se mi líbilo, kámo. LOL. Ty kokos. Nice. Actually nice. Nice, nice, nice. 2000 FPS v tom loadingu. LOL. Nice. Konečně dobrý loading, kde je hodně FPS. OK. Jasný. Jasný. Jo. I am... No, dement. A nic. Ty volá to nemám uložený. Tak, a teď doufám, že tam je uložená pozice. Prosím. Tohle se tu bylo, že jo? Jo, dobrý. No nic, uděláme to narychlo, uděláme to na speed. Já chci zkusit, co je reflexy. No. Takže schválně, jo, jestli. Yes. Boom. Album. Nice. I have book. Dobře. Já jenom...
Já mám jenom otázku, bude mi stačit tohle? Nope. Velko počkat. No to CDčko. Jenom zajímá. Otázka. Čím to mám jako u to? Já potřebuju... Jo, chápu. Pičo, tak to jsem dobře slyšel. To jsem dobře. A tam! Jsem dobře stihnul. Tam hodit ten portál, nebudu kecat. Bože. To bylo dost narychlo. A divím se, že se mi to povedlo. Aha, aha. Jasný, určitě mě to zajímá, ty tvoje keci. Úplně mě to zajímá, ty tvoje keci. Yes. No nic, pro dnešek už by to bylo všechno. Díky moc, že jste se koukali. A bye bye.